a máme pro vás už 9. díl příborských zajímavostí, příborských dnej s panem Lubomírem Loukotkou. O trzích Příboře jsme hovořili už několikrát, připomenutí slavných časů ale neuškodí. Kolik jich tedy Příboře bývávalo? Tak největší počet výročních trhů, čili jarmarku, měl Příbor, a to 8. Nikde tolik nebylo. První dva výroční trhy udělil král Vladislav II. Jagellonský v roce 1493. Další dva povolil městu olomoucký biskup Marek Kýn v roce 1560. A konečně 4 výroční trhy udělil městu olomoucký biskup kardinál Dietrichstein jako kompenzaci za škody utrpěné ve 30leté válce.